Dobrý večer vám všem, vítejte u dalšího dílu z Brány Skaldalu 1. A já jsem tady trošku hrál za kamerou, protože tady před náma je ta velká místnost, kde bylo nějakých pět odhadem těch mnichů. Mně se povedlo na XYT pokus to tady nějak proběhnout, dostal jsem se někam do těchto míst. Tady jsem vylikvidoval nějaký, co jsem prostě tak nějak přicházeli, pak jsem se dostal sem a tady už jsem byl prakticky ready. Každopádně, dál už jsem nepokračoval a máme tady dvě díry. Dvě díry, která každá vede trošku někam jinam. Nicméně, my se potřebujeme dostat patrně buď sem, to je otázka. Já vlastně reálně teď ani nevím, jestli se tam potřebuju dostat, počkat, moment. Sejvnutý to mám, takže v pohodě. Ne, portit se sem nedá. Portit se sem... nedá. Takže chybička, já to tady malinko resnu. OK, ono to prostě nemá road escape. Dobře, takže zkusíme takovou věc. Oh, to se asi úplně nemělo stát. Dobrý. Zjumpneme dolů a dostali jsme se sem. Sem jsme tady úplně nechtěli. OK. Když zjumpneme tady, dostaneme se... To je to místečko. To je to místečko, kam jsme se chtěli dostat. Dobře. Jo, tady je stěna, kterou už zpátky nejde. Dobře. Jo, a já samozřejmě teďko jsem... Moment. To není dobrá volba, jo? Počkat zpět, obnovit. My teda chceme do téhle díry. Ovšem, nechceme tam úplně jako chcípat, jo? Takže tam půjde jenom vek. Ten to tak nějak přežije. Jestli ne, tak má prostě bohužel chlapík smůlu. Tak, se zbytkem party si skočíme. To je pro mě novinka. Ono se nám to tady tím pádem zavřelo. Ježišmarja, další. Dobře, s Vegem si sem tak nějak dojdem. Tudy. Tady dál. Tady už máme partu. Výborně. Tak, jsme tady zpátky, já se rovnou uzdravím. Protože nechceme tady mít úplně zničenýho Vega, že jo? To je jasný. A máme tady hajzlíka. Takže počkám, ježíš, on je tady víc. Ale tohle je docela strategický místo, takže paráda. Jestli mi někam šikovně nezdrhne, jakože zdrhne, jsou tam tři. Tohle je vlastně jediný strategický místo, který tady je. Takže my toho krásně využijeme a všechny tři si tady postupně takhle smahneme. Ano, to teda bohužel... No jo, jasný. Jen si zdrhni. Co by ne? On se sem vrátí, ne? Určitě teďko při mým štěstí. Ne, nevrátí. Já tak nesnáším tyhle mnichy. No, pak budu říkat, že nesnáším ty roku, ty nesnáším daleko víc, teda popravdě. Mniši jsou akorát otravní, protože jim trvá všechno 3/4 roku, než je člověk zabije. Tak, pojďte další. Já reálně ani nevím, jestli má smysl jako tu na ně zkoušet dávat nějaká kouzla, akorát si myslím, že bych to tím jenom oddálil, ale protože jsem jde další. Ne, nejde. Dobře, nevadí. Výborně. První mrtvej. Safe. Druhej. Takže mu to trvalo docela dlouho, než jsem dorazil. Vyplýtval si útok. Blbec. Jinak mám teďko novej mikrák, takže doufám, že to nějak bude ten výstup únosnej. A radši to tam dáme.
Já to teda zkusím když tak nějak vybalancovat. Praskat by to úplně nemělo, akorát se trošku obávám vyvážení vůči hře, ona se to hrozně špatně odhaduje. Co jsem testoval, tak to zatím vypadalo poměrně solidně, tak snad to vydrží i při nějakým další expozici. Druhý mrtvý, ještě tam máme dva. Zígr! Opravdě... Upřímně docela jsem je teďko viděl radši. Než ty ostatní, protože... Zígr jdu aspoň zabít, tě aspoň nezdrhají. To je docela jako... útěcha pro mě. Tak a zbytek by měl být v pohodě, no jasně, další mnich. Jo, co by ne, jen si zdrhni. Srap. To je, já nemám slov, to prostě jako, já nemám slov. Ano. Prostě první náznak nebezpečí a kněz zdrhá. Co to je safra za kněze? To má být. A on to není kněz, on to je mnich. Ale já myslím, že i mniši jsou docela... Já jsem ještě ani nic neudělal. No aspoň se trošku doplníme, že jo? Ono to neuškodí. Co si budem? Jasně, po 15 mu budu ubírat. Mimochodem, tenhle ten díl by měl být, buď bude, asi bude delší, protože já už bych reálně, ale no tak, já už bych to chtěl reálně projít komplet. A měl by to být tím pádem poslední díl se Branskeldalu jedničky. Hodně moc se rozmýšlím, jestli budu vůbec natáčet dvojku. Ona je potom poměrně dost repetitivní, ale technicky vzato on je repetitivní docela i tohle, takže nevím, rozmýšlím se, ještě jsem se nerozhodl, takže uvidíme. Tak, to už by to teoreticky mělo být vše. Ježišmarja, ono to tady ještě větší. Zígr. Dobře, výborně. Na Erika klidně, ten má ten štít boží ruky, ten je úplně luxusní. A Vek to vykryl. Haha. Tak se mi to líbí. Já si to radši sejvnu znova, protože já se z nich. S mnichama tady určitě bojovat nechci. Potřebuji nějaký šikovný místo, kde bych s nima mohl bojovat tak nějak řekněme pohodlněji. A nejlepší se mi asi zdá tohle, uvidíme. Jo, jenže on sem žádný nedorazí. Co? Děláme tady takovou věc. Schválně, jestli sem půjde, měl by. Dobře, Rolande, ty se přesuň. A chceš se zacouvat sem. Tak, temných by sem... Ne, oni sem prostě nepůjdou. To je další taková lehce patová situace.
Takže... Teď jediná moje šance je... Napálit je tady nenápadně ze zadu. Takže počkáme si, až tam projde. A zkusíme tam naběhnout. A? Výborně. Teď by to mohlo snad klapnout. Jo, sebereme mu útok. A jestli se vek šikovně trefí, což by teoreticky mohl. Takže se trefují i ostatní. Perfekt, perfekt. Výborně. Tak, tohle by byla strategie. Máme to savelý. Ježiš, kolik jich tam je. Tohle je dost nešťastný místo. Zkusíme utíct. A zkusíme se dostat někam sem. To by teoreticky mohlo fungovat. On měl by zdrhat vždycky jako na jednu stranu, takže uvidíme. S trochou štěstí to projde. Tak, teď uvidíme, kam se vrátí. A, výborně, druhej. Jestli tam nezdrhne nějak blbě. Tohle zdrhá blbě, ale to mi až tak... Jo, ten jde tam. Uvidíme. Doufejme, že půjde dobře. Zkusíme to nějak umlátit. Není to ideální. Ajaj, on jde blbě, on jde blbě, on šel blbě. Tohle není dobrý. To je měl nějak zarazit. On po mně nejde? Jde. Hele, já si to stejně budu načínat. Uvidíme. Jaká je pozice tady? Mělo by to být lepší. Mělo by to být lepší. Jsem na to zvědavý. Možná to ještě projde. Doufám teda, že není žádný tam někde na druhé straně. Tak, insert. Trošku se... Ne, neuzdravíme se, ale to nevadí. On stejně zdrhne. Případně mě ještě může obejít z druhé strany. To by taky nebylo úplně ideální, ale... Což se teda patrně asi možná stane. Když... A, ah, jde sem, výborně. Ne. Proč? Proč tíhle mniši? Vy jste věděli, jaké je nemám rád. Jako oni stejně zemřou, oni to prostě neví akorát, si to neuvědomují. To je ta horší strana. A to ještě může dojít. Ne, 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 jde dobře, jde dobře, jde dobře, jde dobře, jde moc dobře. Super. Hele, takže tohle je docela strategická pozice, tady už se to klidně uložím. Hele, bude až sem, to se divím. Zabijte ho, zabijte ho, zabijte ho. Ne. Parajti.
Dobrý. Ten už je mrtvý. To by měl být ten třetí. A mělo by to být vše. Jo. Takže save. Tak. Jo, tam ještě něco. Je nějaká odbočka. Oj! Co ty se tady rozhod? No, máme to uložený. Uvidíme. Ne. Ne, to jsem promeškal dobu. Tak, uvidíme, jestli se za mnou půjde. Za chvilku, jo. Vypadá to, že o mě ví. Tak, a já bych na ně mohl teoreticky vysolit tak nějak všechno, co mám. Zkusíme tohle, ono mi to asi úplně nevyjde. Ledová krev, ta fungovala většinou docela spolehlivě. Aspoň tak, když už nic jiného. Útok. Ne, útok jsem řekl. Protože chceme ho zničit. A, přišel o útok. Jo, se odrazilo kouzlo, ale to mi úplně nevadí. Dobrý. Teď už by to tu mělo být safe. Tak. Dobře. Tady teda nic není, tam nic nebylo. Dobrý. Jo. Myšku pryč, ať tady trošku vidíme na mapu. Tak, tady máme několik míst. Máme tady tohle, tady už by teoreticky nemělo být nic. Dobře. A tohle vypadá skoro jako cesta dál. Yes. Yes, takže. Uložíme si to jako labirint a zároveň jako pracovní, protože těžko říct, co tady bude. Uh-oh. Zígr, nějací mniši. Tady je jedovatá podlaha, jo, takže tady musíme opatrně. Dobře. Něco sem hádám asi dojde, jo, jasně, zígr. V nich bude docela problém. Otázka zní, jak já zabiju mnicha. Vypadá to, že mnich už jde. Když uteču, tak si úplně nepomůžem. No. Jasně, mnich. A už zdrhá. Tohle není dobrý. Co? Proč? Tohle se reálně vůbec nemělo stát. Tady jde ten Zígr. Já jsem tam měl... Já tam měl to asi se všema. Což se mi patrně asi nepovedlo.
Tamhle slyším mnicha. Zígr. OK. Takže léčení. A útoky. Snad ho ten mnich bude blokovat. A snad ho zabiju včas. Pojď. No! Prčic! Ale už je aspoň načlej, to je dobře. Dobře, takže ještě healneme si tady Rolanda a zbytek může asi útok. Ten mnich je špatně. To je reálně, to je zlo prostě. Tak, save. Tak, malinko se uzdravíme, aspoň v základu. Uložený to mám. A to bude podle mě ten mnich. A jde blbě. On jde pěkně blbě. Dobře, tady to teda bude asi na mágách. Protože jediný kouzlo na dálku, který mám, je tohle. Takže ty koule určitě daj. No. Yes. Výborně. Snad jich tady není víc. Je jich tady víc. Duch, pohoda. Duchové jsou v klidu. Máme meče na duchy ostatní, že jo, tak to je dobrý. Tak, tady už tím pádem, tamhle je ten mnich. Jenže já si ho naagruju. Já nevím, kdo tady jde. Zígr? Opatrně, hofu, opatrně. Hlavně mi tady nikoho nezabij, to by byla škoda. Tak ten se může healnout sám, to je v pohodě. Určitě safe. Těk. Tak, my se chceme dostat teďko zpátky. Tak, insert. Save. Počkáme si, kdo přijde. Proč jsou otočení? Nemají být otočení. Jak jsem se insertnul. Uvidím, on stejně půjde asi z dálky, což je docela problém. Nicméně, jo. Aspoň víme, že tady přechází, což je dobrý. OK. Takže obnovit pozici. Zkusíme si počkat tady. Aha, takže on přijde... Ještě Zígr, OK. Jo, tamhle jde mnich, tamhle jde Zígr. Třeba pořešit toho mnicha. Proč? Zígr by měl teoreticky teda přijít dřív. Pokud tam jde, on teďko není vidět.
A nebo můžeme zkusit ještě jednu věc. Tady máme zítra, toho můžeme klidně takhle vybít, to je v pohodě. Teda doufám. Výborně, jo. Ten je dobrý. Uložit, dáme si to sem na draky třeba radši. Na který někde jsem viděl kouly. Tamhle je, jak ty se dostaneme. Jak se k ní dostaneme? Blbě. Nicméně potřebujeme jí. Nich. Tak, a tady už to mám vymyšlený právě takhle. Tamhle je další. Tamhle je další zígr. Tak, tady jsme ve slepých úhlech, to je dobrý. Oni se tady nějak posunou. Tohle asi nepřežiju, jo? A to já to chci jenom vyzkoušet. Tak, zkusíme se dostat zpátky. Tak, tady se můžeme uzdravit. A nebo si to alespoň savenout. Zdravíme se tady. To budou mniši. Podle mě to budou mniši. Jo. Mhm. Takže Houstone, tudy ne. Takže zkusíme to teda proběhnout. Protože tady s nima bojovat prakticky skoro není možný. Zígr. Zígr vypadá to, že půjde asi sem, takže zkusíme zaútočit sem. Ne. On to parchant věděl. Nicméně tohle bychom ještě mohli zvládnout. Výborně. Tak, uzdravit. Teďko umyslně dávám, aby uzdravovali nemágové. Tak, počka, tady jsem přišel, takže tudy. Utěk, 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 utěk. Já nevím kudy, tudy asi. OK. Zert. Nevím, kde jsem. Na začátku. Ouč. To je parajt. Dobrý. Jsem opět trošku zmatený. Utěk, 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 utěk.
Tak, a já nevím kudy. Teoreticky jsem. Odsud jsem přišel. Jo, takže teoreticky tudy. Utěk, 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 utěk. No, já to přesun. Je, oni nemají, aha. Dobře, takže se asi musíme dospat víc. Dobře. Pokus číslo další. Tak, pokračujeme na sever. No to žere stamina hrozně ten útěk, jo? Zígr, ten si mě naštěstí nevšim. Pokračujeme na západ, pak na sever. Pokračujeme na východ. Insert. Ne. Stačit. A já to stejně budu muset vybít, protože já teďka nemám staminu. Jaj, a tamhle mě čeká Tyroku. To je největší nepřítel, který tady snad je. Jo, a on už nebude muset točit, protože nemá stamku. No lidi, tohle je reálně docela problém. A ty roky útočí. Dva, tři, čtyři. Čtyři útoky za kolo a dává prakticky IKáčka. Super věc. Fakt super věc, to prostě chcete. On se dá vylákat, dá se obejít, ale já to tady opravdu ale tím pádem potřebuji vymlátit, já vůbec nevím jak. Lidi, to zase bude hodně o štěstí, jakože hodně o štěstí. Já prostě budu potřebovat, aby sem ti nižší prostě vždycky tak nějak došli, což teďko se mi určitě nestane. Hele, mě tak napadá. Mohla by třeba fungovat neviditelnost? Viditelnost. Ty ani nemůžeš vykástit, ale to nevadí zatím. Co ty? Ne? Za pokus to stálo. Povedlo se.
Počkej, ty jsi je neviditelný. Ne, Roland je neviditelný. Takže... Nope. Zkusí to Grout. A ty si hoď neviditelnost. Jo, takže jsem se trošku seknul. Vecem jenom rytířskou, aha. Takže... Kralte, ty zkus hodit Rolandovi. A hodí i na sebe. Tak, celá parta by měla být neviditelná. On sem asi chtěl jít. Boha. Ne, tohle reálně prostě nevím, jak udělat. Tamhle to bude určitě ten mnich. Máme tu dva. A jde blbě. Tak tohle bude vážně větší problém, než jsem si myslel. No. Dobře. Proč ostatně nemohli utíct? Co to je za blbost? Jestli tam ten má kde, ono by možná stalo za to vyčíhat chvíli, kdyby procházel nebo se vzdaloval ode mě. On jde tamhle, to je blbý. To je druhý mák. A nebo udělal otočku. Další mnich, jasně. Ha. Proč vypadá, jako by chtěl projít jenom. Takže mu tu šanci zkusíme dát. To je takový hajzlík. Zkusíme štěstí, jo. Aj, to jsem nechtěl zrušit, přesun útok, útok. Přesun útok, přesun útok. On mi to asi neprojde, ale... neprojde. Tam má nějaký další. Tamhle se zjevně blíží druhej. Jako ono, nahánět se s nima popravdě není žádná sranda, jo? Nezdrhej. Yes! Dobře. Tak, uložit. Zígr. OK. Toho bychom měli dát. Tak už by měl mít jenom jedno kolo.
Tak dvě, dobře. Ale to hledáme stejně. Fojky, dobře. Takhle by to šlo. Zatím by to šlo. Uložit. Ty se mezi tím asi možná hýlni. Tak přesun za útoč. On zdrhne. Jasně. Parajt malej. Uvidíme. No. To ještě možná zvládnem. Jo. Fuky. Dobře. Dobře, Eriku, pojď a ostatní taky. Uložit. Tak, v tuhle chvíli by to tady už mělo být docela safe. Máme kouly, máme tak nějak všechno. Jediný, kdo tady zbývá, je ten Tyroku. Ten bude už tady brzy. Takže. Jak pár to vymyslím. Tak to bylo pozdě. Obnov. Takže chceme... Geralte, potřebujeme zrychlení a docela jako masivní zrychlení, jo. Určitě na Vega. Určitě budeme potřebovat masivní zrychlení na Rolanda. Masivní zrychlení na všechny. Už nedáš víc teďko. Oni mají meče na duchy všichni, ale on je to skoro jedno. Ty máš 3 útoky sám o sobě. To určitě neuškodí. Je na tebe. A dáme asi i na Erika. Tak. Přepíšeme si pozici na Tyroku. A když se vůle má. Já nevím, jaký bude směr. Zkusíme ho umlátit co nejrychleji. Já teda doufám, že mi to tak nějak vyjde. A i když máme tady někoho, kdo není tolik odolný, to znamená tyhle 4. To znamená, když hodíme preventivní hýly, sem. Preventivní heal sem.
Preventivní heal jsem a preventivní heal jsem, ale mi to asi nevyjde, uvidíme. 26, 11, 10, 30, 40, 50, 60, 80, 90, dejme tomu. Já se netrefím. Už máme preventivní healy pryč. Vek to přežil. Jenom potřebuji, aby co nejrychleji zdošel, aby jsem do něj mohl dlouho řezat. Máte co? Plamený zbraně. Uvidíme, když tak mu dáme, jim dáme meče na duchy. To má teda odolnosti jako prase, jo. 16. Jako občas se do něj trefí, ale hrozně za málo. Spíš ne. Takže OK, tyhle si zbraně nefungují. Takže přezbrojíme. Co máš od platy? Čeká síla 50. On ho vlastně měl mít tenhle. Zkusíme, jak bude fungovat meč odplaty, když tak případně. Zkusíme to rovokladivo asi možná. Čeká, co dává víc. Drakobejci. Zkusíme drakobejce. Síla 40. Až tady žádný prstýnek asi nemůžu postrádat. Ne. Ne. Jo, ty, aby si mohl mít ten meč na duchy, jasně. Dobře. Torovo kladivo z vás neunese nikdo, překvapivě nevadí. Zkusíme drakobejce, uvidíme, co to udělá. Určitě meče na duchy místo ohnivých. Má teda vážně šílený odolnosti, jo. Tak jo. Ne, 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 ne. Ne, ne, ne. Já jsem si to samozřejmě neuložil, takže to je. Do prčic. Meč odplaty. Meč na duchy. Meč na duchy. Uložit ty roku. Pokus číslo další. Tak. Jsem se ještě stihli doběhnout, to je dobrý. Tak, prosím, měj první tři kola, čtyři, ideálně. Já se do ní vůbec netrefím. Tak mečem odplaty vůbec. OK. Takže drakobíci nefungují. Zkusíme to rovokladiva. Uvidíme, co to udělá.
Vážně, tohle to jsou snad nejhorší nepřátelé tady. On jako jde vylákat, ale je to hrozný masakr. No tak. Kladivo nic. Meče na duchy trošku, to už mělo lepší efekt. Ty ohnivý. OK. Tak jo, takže jim necháme ohnivý zbraně. Tady už teda není moc co na výběr a zkusíme ho teda nějak obejít. Tak, ty ruku vyšel. Zkusíme to nějak, já nevím. Utěk. Všichni. To mi asi úplně nevyšlo. Jasně. Přesun, přesun, zkusíme to takhle, on teda mě teda asi někoho zabije, uvidíme. Já jsem obešel docela nešťastně. Že přímo za mnou. Jasně. Jsem přesně očekával. Takže takhle ne. Jo, aha, já jsem šel, jasně. Zkusíme to takhle nějak jako obejít. Ne. Potřebujeme to ještě kousíček nějak jenom. To proč? Nope. Zkusíme. Ne. Jsem teďka na blbým místě, ale možná už to půjde oběhnout. OK. Tady jasně. Tady jich taky dost. Tohle bude náročnější. Dobře. Tamhle jde ty roku.
Takže tady máme jednoho draka. Třeba spodek jeskyně. Ten jsou u vás, super. Už jde ke mně, to je špatný. Tam ten jde taky ke mně, to je taky špatný. No. Takže takhle ne. Ne, ti už o mě ví, obnov. Zkusíme nenápadně zdrhnout. OK. Tak, a Houston, máme problém. Protože já jsem našel jenom 3 koule. Někde jedna chybí. OK. To znamená, že tady to můžeme krásně ještě proběhnout zpátky. Odsud kouly máme. Takže to máme v pohodě. Tady jsem, tuším, nikde žádnou nepotkal. Potřebujeme najít ještě jednu kouli. Otázka zní, kde je. Tam by se to ještě dalo nějak uběhat. Tady nikde nic není. Tady... Nope. OK. Co automapping? Jasně, iluzorní zeď. Dobře, takže to byla trošku blíž, než jsem se myslel. A my teda potřebujeme, jo, aha, to tady vede trošku dál. My potřebujeme kam? Sem. A to tu vlastně nemám označení, už na té mapě už jsem na to byl jiný. Tak. Uložit. Pracovní. Tak jo, vylákat ty roku. Nenápadně tam proběhnout a pošpelit dráčky. Tak, ty roku jde ven. Vož.
Jak to, že se vrátil? Nope. Dobře, to by se mohlo stihnout. Uvidíme, jestli o mě ví. Hehehe, neví. Uložit. Tak jo. Aj, takže tady přímo jednoho máme. To není úplně dobrý. Takže jdeme sem. Dobře, první koule. Uložit. Radši sem. Tamhle jsou dva. OK, obnovit. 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 Dobře. Tam víme, že je ještě jeden. To znamená, že půjdeme na druhou stranu. Obnovit. Okay. Já tam nechal. Ulož. Sopka. Obnov. Sopka. Obnov. To musím vychytat. Vlastně zdrhačka. Dobře. Ulož labirint. No, to jsem zvědav, jak to vyjde. Poslední. Yes! Thank you.
vstoupil se do nejvyššího patra Skaldalu, magické věže, kterou postavilo 5 odpadlých mágů, bývalých učenců mága Nemetha, aby se tak ochránilo v době, kdy budou ponořeni do přípravy svého vrcholného kouzla, které má otevřít brány zakázaných dimenzí. 2 družina s mečem odplaty, jež jim vykoval démon bdící uprostřed labirintu zpívajících vod, vtrhla do chráněného domu, na jehož podlaze z fialového kamene byl vytesán pentagram a způsobila mezi mági vysílenými přípravu náročného kouzla hotová jatka. Narušil si tak kruh, jež byl zavražděnými mágy po mnoho měsíců udržován a který byl k provedení kouzla nezbytný. Bylo to však a z poslední chvíli. Kouzlo bylo v době svého pádu již prakticky hotovo a manou nasáklá zem začala praskat pod tlakem nestvůr, které se sem snažili prodrat z podzemních prostorů. Tvůj nejsilnější bojovník naposledy pozvedl meč odplaty a s mocným hodem jej zatěl až po jílec do hrudi prvního démona, který k nám z jiné dimenze vtrhnul. Tak si završil své poslání a navrátil tomuto světu naději na budoucnost. Na Rovalandu se opět začal navracet život a tento malý ostrov uprostřed Dračího moře se znovu stal významným obchodním centrem. 3 hrdinové, vystoupivší z rituálu Krůvkany, se vrátili tam, odkud byli povoláni. Rovaland se stal Seredbarem vášeným kupcem. Gral cestoval Když tak si to pauzněte, doštěte si to, já to vážně nestíhám. Prostě takhle skončilo takhle skončilo velký dobrodružství. Heslo k mapám. To je do editoru, kdybyste náhodou chtěli. Fujky, takže mimochodem ty roku se mi povedlo zabít jednoho. Takže jak jsem vždycky říkal, že to chci projít všechno full clean, tyhle prostě ne, ty nedám. Ty na mě byly vždycky šíleně silní a já prostě nevím, jak je pobít, abych musel mít několik avalonských mečů a podobně, takže tak je to jsou vlastně final bossové, blbý na tom je, že v tom posledním patře jsou 3. Tuším. Hra nádherná, teda poměrně dost stará, vlastně rok 1998. Já jsem ji hrál už poměrně jako mladiství, řekněme. Jo, nějakých těch 15 by mohlo odhadem, tyko se mi to nechce úplně počítat. A vlastně ani ne. Třináct mi bylo v té době, když to vyšlo a já jsem to vlastně hrál v době, kdy to vyšlo. Takže jo. Hra je to nádherná, já ještě se rozhodnu, jestli vůbec budu natáčet dvojku nebo ne. Každopádně, já jsem to schválně dělal bez střihů. Nebudu to stříhat, včetně failů, včetně prostě všeho, včetně čekání a takovýchhle věcí. Cílem je, aby bylo prostě vidět, že tato hra opravdu není tak jednoduchá, jak se na první pohled může vypadat. Já kdybych to vystřihával, ty smrti a faily, nebyl by to žádný problém, věřte tomu, že byste to ani nepoznali, že jsem to vystřihl mnohdy. Bo většinou. A byla by to pro vás jakoby brnkačka, ale tahle hra není jednoduchá. Není, ale je krásná. Takže to je právě ono. A proto se mi hrozně moc líbí. Možná i proto, že není jednoduchá, že člověk musí trošku plánovat. Já jsem tam teda udělal pár docela špatných rozhodnutí. Nicméně i to k tomu patří. A já teda doufám, že se vám tato série líbila, no a uvidíme se u nějaký další někdy příště.